Ahoj, tady je Adolfín. Právě teď jsem v Dubí, kde sídlejí teplický kočky. Minulý rok byli ještě u nádraží v Teplicích a teď jsou tady v Dubí. Jdeme se podívat dovnitř, jaký tam mají kočičky a jdeme se jich zeptat, jak jim zase můžeme pomoct. Hashtag, není mi to jedno. Tohle je pohodář Renda. Rendo, promiň, že tě ruším. Jaká je tvoje odpolední pauza? Je všechno v pohodě? Je mu to jedno. A tohle je William. Williame, Williame, co ten jazyk, co ty šliny, tvůj krásný kocourek. Williame, co jsi tak vyukaný, to jsem já, Adolfín, přece. A tohle je Bianco. Bianco, ty máš každý oko jiný. Ty jsi šajze kocour, jako šajze kace. Bianco, to je nádherný kocourek. A je hluchej, že jo? Tohle je Míša, má problém s lidmi dama. A tady, v Teplických kočkách, ani to neumím říct, se o něj starají. Ježiš, ten je mazlivý. Míšo, ty jsi krásný. Dal bych ti svoji ledvinu, kdybych nějakou měl. Tohle je Cibulka. Cibulka má problém se zoubkem. Kvůli tomu má napuchlou půlku držky. Hádejte kterou. Ano, je to ta levá. Neboj, za chvilku přijde doktor, vy vytrátí zoubek. Vy, Cibulko. Ty smrdíš jako cibulka, bacha na tu hlavu, ježiš, to je obrovská. Tohle je Máša. Máša už může hledat domov a můžete si ji adoptovat přímo mi. Máša má neuvěřitelně hipsterský fous a taky krásný knírek. Mášo, ty by ses tak líbil Milce, ale na to zapomeň. Milka nemůže mít děti, to by si asi roky se jich zbláznil. Ahoj Mášo, můžu ti pojít prdel? Tak jdu. Tohle je Hruška. Ahoj Hruško, jak se máš? Je ti to jedno? Jsi krásná. Zda si tě někdo veme. Ty vole, dva černý panteři. Docela nebezpeční kluci, nech ty mě bejt, radši odcházím. Doufám, že si vás taky někdo vezme. Neboj se, ty malá kočičko, ježiš, ta se bojí. Potřebuje vaši pomoc. Viola je hudební nástroj a taky praždící kočička. Zase mi to nebaví, že je kocour. Ty vole, je tam kocour. Tohle jsou všechno kočičky, které bohužel trpí leukémií. A to je pro kočičky nevyléčitelná nemoc. Ale jsou tak tulivý, potřebuju vaši pomoc, jestli si je mi tě tak líto. Škoda, že neumám lék na leukémii. Ty bys byl první, koho bych kočkoval, teda očkoval. Ty vole, Rendo, co to tady máš za štiku? Já nejsem žádná štika, Adolfíne, já jsem přece tétáčkovic Miluška. Ty maško té teplických koček, ty jsi ale štika, teda kočka. Hele, jak můžeme pomoct teplickým kočkám, řekni. No, nejlepší by bylo, kdybyste si pro ně přijeli, protože už tady některý sedějí hodně dlouho, viď Rendo. Ale když nemůžete, tak nám můžete přispět na náš běžnej anebo transparentní účet. Který právě teď tady dole vidíte. Vidíte ty čísilka? Tak to je ten účet. Já vím, že je doba zlá, ale takový Renda už je tady mnoho let. Kolik let je tady Renda? Renda je tady od loňska jenom, ale už je starý a nemá moc šancí, viď Rendo? Dejte šanci sobě, že zvládneme koronu, dejte šanci kočkám, že najdou hezký nový domov. Nebo jim pomožte, já jim pomáhám taky. Mějte se skvěle, hashtag, není mi to jedno. Čau Miluško, můžu ti dát pusu? Ahoj, můžeš. Perfektní. Rendo, tobě dám taky pusu. Tak já už jdu.